Tak jo, jdeme na to. Dobrý den, přátelé. Máme zvuk? Slyšíte mě? Paráda, super, skvělý. Tak jo, tak jdeme na to. Jsem hrozně rád, že se všechno povedlo, protože ještě před půl hodinou mi nejel internet, takže možná jste zaznamenali, že možná budu posouvat začátek streamu. Tak doufám, že nám to nevypadne. Kdyby se náhodou stalo, že by vypadl internet, prosím vás, tak já ten stream jako dojedu a najdete to jako záznam, dotočím to. Jo, to řešení, nebojte, budete to mít. Tak jaký to bylo? Bylo to těžký, bylo to lehký, tyjo. Už mi psal student můj jeden, že nebyla šestnáctka. Takže to bylo asi lehčí, ne? Nebo ne? Nevím, uvidíme. Sám jsem myt, jo? Dobře. Hele, mám trable, no, s tím streamem, protože tím, že streamuju jednou za rok, tyjo. A ještě navíc tentokrát to dělám přímo přes YouTube, nepoužívám restream, takže... Takže tak. Dobrá, hele, tak jdeme na to. Pojďme se do toho pustit a disclaimer na začátku, jo. Ještě jsem neviděl zadání, takže to budu dělat tak, jak bych to dělal, kdybych na těch přijímačkách byl. A je možný, že udělám sem tam nějakou chybku, tak mě když tak seřvěte v chatu. Budu se samozřejmě snažit chyby nedělat, ale tak je to, dělám to z voleje, jo. Ne, mám to bez přípravy. Tak jo, Tak pojďme na to. Hele, tady nám dávají na začátku nějaký vzorečky, tabulky, jasně, dobrý. Tak jdeme na to. Tak příklad číslo 1. 5 švadlen, které ší oblečení, pracují stejným tempem. Tyto švadleny splní danou zakázku za 24 hodin. Jo, ještě pro ty z vás, kteří se třeba koukáte jako později, ne teďkonce aktuálně, tak dole v popisku v tom videu je odkaz na stažení toho testu, je tam odkaz na Cermat, jo, na zadání. Tak. Za jakou dobu splní o polovinu větší zakázku 4 švadleny, jo? Čili 5 švadlen to udělá za 24 hodin, jo? A bude to jako nějaká jedna zakázka, že jo? A teďko, za jakou dobu splní o polovinu větší zakázku, čili já se potřebuji propracovat k 1,5 zakázce, ale zase chci jenom se dostat ke 4 švadlenám, že jo, jenom 4 švadleny. A zajímá mě, jaký bude ten čas, jo. Tak, to švadleny splní. Jsem zjistil, že většina mých chyb vždycky pramení z toho, že si buď to plubě přečtu zadání, anebo že jsem moc rychlej a zbrklej, tak možná budu dneska trošku pomalejší, jo, než jste zvyklí. No tak jo, jdeme na to. 4 švadleny, že jo? Dobrý. Takže, když bych chtěl, aby 5 švadlen splnilo za 1,5 zakázky, že jo, za nějakou dobu, tak by jim to, tak těm 5 švadlenám by to trvalo 1,5krát déle, že jo. Tadyhle jsem vynásobil krát 1,5 a protože mi zůstává počet švadlen, jenom se zvýšilo množství práce, tak je to vlastně přímá úměra, že jo. Takže když já 1,5krát vynásobím to množství práce, no tak se mi 1,5krát vynásobí ten čas, že jo. No tak kolik je půlka ze 24? To je 12, že jo. Takže 24 a 12 je 36, čili 5 švadlenám by to trvalo 36 hodin, jo? A teďko, jak dlouho by to teda trvalo 4 švadlenám? Tak, tady to bude zase nepřímá úměra, že jo? Protože čím méně švadlen, tím díl jim to bude trvat, že jo? Takže já jsem ten počet švadlen vydělil 5 a vynásobil 4, že jo? Abych se dostal ke 4 švadlenám. To znamená, vynásobil jsem to 4 pětinama, jo? A abych se dostal na 4 švadleny. A protože je to nepřímá úměra, že jo, čím méně švadlen, tím víc času, tak teďkon z těch 36 hodin budu muset vydělit těma 4 pětinama. Jo? Nebo jaký bychom mohli říct, že to vynásobím 5 čtvrtinama. Dobře, tak
36 krát 5 čtvrtin. Tak 36 děleno 4 je kolik? To je 9. Krát 5. 5 krát 9, 45. Jo? Takže já bych řekl, že jim to bude trvat 45 hodin. A 4 švadleny, teda 1,5 tý zakázky, udělají za 45 hodin. A budu moc rád, když mi v chatu budete potvrzovat, že to mám dobře a budeme spolu takhle komunikovat. Jo? Tak jo. Super. Tak jdeme na další. Takže 45 hodin bych tam napsal do toho výsledku. Koukám, že souhlasíte. Tak to jsem rád. Tak jo. Tak jdeme na další. Příklad číslo 2. Nebo úloha číslo 2. Výchozí text a obrázek k úloze. Skleněné těžítko má tvar rotačního válce s poloměrem podstavy 10 cm a výškou 12. Vnější část těžítka je z čirého skla, uvnitř je část z modrého skla, která má taky tvar rotačního válce, a to s poloměrem podstavy 5 a výškou 8. Vypočítejte objem čirého skla v těžítku. Dobře, já si to překreslím. Takže máme takhle nějak to těžítko. A tam uvnitř je ještě jako nějaký menší válec prostě takhle. Jo? A ten je teda z modrýho. A my máme, dobře, čili tohle je 12 cm a tady je poloměr podstavy je 10 cm. Tohle je 10 cm a uvnitř to má 8 cm a poloměr je kolik? Poloměr je 5 cm. Jo? A já chci to, co je okolo, to, co je bílý, to, co je uvnitř, je modrý. Že jo? Dobře, no tak asi to uděláme tak, jako nejpřímočařejší postup, který mě napadá, je, že prostě spočítáme objem toho velkého válce a odečteme objem toho malého válce. Že jo? Takže jak se spočítá objem válce? No tak objem válce je obsah podstavy krát výška. Že jo? A teď samozřejmě po každý to bude jinak. Že jo? Jednou je to jako větší ta podstava a po druhý menší. Jak se spočítá obsah podstavy? No to je obsah kruhu, že jo? Takže to je pi r na druhou krát teda ta výška. A teď jednou ta výška bude těch 12 a poloměr bude 10 a po druhý to bude 5 a 8. Takže já už to napíšu jako rovnou, ne? Můžeme si to napsat jako, že objem té bílé části, máme spočítat objem, že jo? Čirého skla, jasně. Tak. Jo, a oni chtějí, abychom použili pi jako nějaký zaokrouhlený. Dobře. Tak. Takže objem té bílé části, nebo čirý části, abych napsal si teda č, je objem toho velkého válce minus objem toho malého válce. Takže co to je co? Takže to bude. Velký válec má pi krát poloměr toho velkého válce je 10, na druhou, PR na druhou, krát výška je 12, mínus, a objem toho malého bude pi krát, a R je 5 na druhou, že jo? 5 na druhou, krát výška je 8. PR na druhou, krát výška. Tak, no dobře, takže to je co? Tady se dá vytknout pi, ne? Takže pi krát, a tady máme 10 na druhou je 100, krát 12 je 120, mínus 5 na druhou je... už dělám chyby, že jo, 120 krát, 100 krát 12 je 120, tak to je dobrý, 1200, minus 5 na druhou je 8, krát, 5 na druhou je 25, krát 8 je 200, ne, 200, tak, dobře, takže to je pi krát 1000, jo, dobře, a my máme využít teda tu, co to oni tam dávali, 3,14 nebo jak něco? 3,14, že jo. Takže 3,14 krát 1000, což je teda kolik? 3,140, jo. Posunu o 0,3 čárky, takže ten objem té čirý části bude 3140 cm krychlových. Tak. Neudělal jsem někde nějakou ptákovinu. Pír na druhou krát výška minus pír na druhou krát výška. Pí 100 krát 12 je 1000. 25 krát 4 je
100 krát 2 je, teda 100, 200, to snad mám, to dobře, řekl bych, že takhle by to mělo být, jo? Super, tak jo, tak so far so good. Dobře, tak jdeme na trojku. Aha, koukám nějaký zlomky. Hele, to je zajímavý, dneska to začínalo slovníma úlohama v podstatě, že jo, a nějakou tadyhle, nějakýma tělesama. Dřív to většinou začínalo těma zlomkama a rovnicema a tak, tak to trošku přeházeli. Tak, trojka, dopočítejte výsledek a vypočítejte a výsledek zapište zlomkem v základním tvaru, do záznamu archu uveďte u obou pod úloh celý postup řešení. Dobře. Tak, a teď největší challenge je, abych to dobře opsal. Takže 2 děleno 3 poloviny v závorce děleno 1 polovina plus 5/6 děleno 3/4 děleno 2/3. Jo? Tak, to máme 3 jedničku. Tak já si nejdřív udělám tuhletu. Mám to dobře opsaný. 2 děleno 3 poloviny děleno 1 polovina plus 5/6 děleno 3/4 děleno 2/3. Super, tak jo. No, tak když dělím nějakým zlomkem, ne, tak násobím jeho převrácenou hodnotou, jo. Takže já si to tady můžu napsat jako 2 krát 2/3 závorka krát 2 jediny, jo. Takže krát 2, že jo, 2 jediny jsou 2. Jakmile tam násobím, že jo, tak už tam... tohle je docela zajímavý, jako jo. Tadle závorka, mimochodem, tohle je zajímavý, že jo. Tadle závorka je tady jako úplně zbytečná, ne? Je tady zbytečná. Protože kdyby tam nebyla, tak tyhle ty 2 dělítka mají stejnou prioritu, že jo? A když mají dvě operace stejnou prioritu, tak se postupuje zleva doprava, jo? Stejně tak tahle závorka je tady úplně zbytečná. Štipný. Ale dokážu si představit, proč ji tam dávají, že jo? Protože memes on the internet, jo? Tak, plus... 5/6 krát 4/3, zase to otáčím, že jo, a krát 3 poloviny. Tak, dobře. No, tak dobrý, ne? Tak jdeme násobit. Tak 2 krát 2 je 4, krát 2/3, to je 8/3, plus, můžeme tady někde něco krátit, můžeme tady krátit, že jo, hele, trojku se 6, tady zbyde 2. A 2 se 4, tady zbyde 2. 2 se 2. Já jsem mohl tady taky zkrátit ty trojky, že jo? Takže co mi tam všechno zbyde? Takže tady zbyla 1, tady zbyla 1, tady zbyla 1, tady zbyla 1. Takže 5/3. Takže 8/3 a 5/3, to je 13/3. Souhlasíte? Jo. Ne, zlomkem v základním tvaru. Dobrý. Yes. No tak super. Tak jo. Kdybyste měli pocit, jo, že jsem takový jako nervózní a opatrný, tak je to proto, že už jsem rok nestreamoval a už jsem si odvykl trošku. Tak jo. Tak dobře, takže 3 jednička je teda 13/3. A jdeme se pustit na 3/2. Jdeme se pustit na 3/2. 13/10 minus 1,4. Takže 13/10 minus 1,4 lomeno 2/15 plus 1/6. Jo? Tak 13/10 minus 1,4 plus 2/15 lomeno 2/15 plus 1/6. Dobrý. Tak. Dobře, no tak hele, tadyhle, tohleto napíšem jako to 1,4, napíšem jako 14/10, ne? Takže budeme mít 13/10 minus 14/10 lomeno, a tady to dáme na společného jmenovatele, ne? Třeba, co je společný jmenovatel 15 a 6, tak asi 30, tak to dáme na 30. 30 děleno 15 je 2x, 2 je 4, plus 6 se do 30 vyjde 5x1 je 5. Tak. Takže nahoře máme 13/10 minus 14/10, tak to je minus 1/10
lomeno 9 třicetin. Jo. Tak já to zase přepíšu, ne? Dělit s lomkem znamená násobit jeho převrácenou hodnotou, takže krát 39. A jdeme krátit. Desítka se třicítkou tady zbyde 3 a trojku s devítkou tady zbyde 3, takže tady zbyde jednička. Takže minus 1 krát 1 je minus 1 a dole nám zbyla jednička a trojka, takže minus 1 třetina. Tak, dobroš. Jste pro? Paráda, paráda. Jo, hele, to mi vyhovuje, když mi tam už dopředu píšete ty výsledky, abych jenom takhle mrknul a nemuseli jste na mě čekat. Tak to je super. Tak jo. No tak dobrý. Tak jdeme na čtyřku. Proveďte úpravu výrazů. Zjednodušte výsledný výraz nesmí obsahovat závorky. Takže máme a lomeno, ne, a minus a lomeno 4 má to celé na druhou. Jo? No to je ale krásný, že jo? Tak 4 jednička, jo? Tak. Úplně si dokážu představit, že spousta lidí začala zuřivě umocňovat podle vzorečku, že jo? Jo? Ale tohle to se dá vlastně jako tadyhle odečíst, ne? Teď já tady mám a minus čtvrtina a, no tak to by měly být tři čtvrtiny toho áčka, ne? A to dávám na druhou, jo? A minus jedna čtvrtina, celek minus čtvrtina jsou tři čtvrtiny toho áčka, že jo? Takže když to pak dáme na druhou, tak to bude tři čtvrtiny. Tři na druhou je 9, čtyři na druhou je 16 a na druhou, jo? Tak, takže to je 4 jednička. Samozřejmě, kdybychom to udělali podle toho vzorečku, že jo, a minus b, to celé na druhou, tak by to jako taky šlo, jo, klidně to můžeme jako si vyzkoušet, ale napočítáme se víc, ne, tak kdybych to udělal podle toho vzorečku a minus b na druhou, nebo to celé na druhou, jak by dostal co? A na druhou minus dvakrát a krát těch a čtvrtin plus a čtvrtin na druhou, to je a na druhou lomeno 16, že jo. No a teď bych tadyhle tohle to musel jako nějak fackovat hrozně. Takže to je co? Dvojky se mi tady zkrátěj. Takže bych měl jako a na druhou minus a na druhou lomeno 2 plus a na druhou lomeno 16. Jo. Teď bych to teda dával na společného jmenovatele, že jo? To by byly asi ty 16. Tohle je 16 16 a na druhou minus 8 a na druhou a plus a na druhou, že jo. Jedno a na druhou, no tak 16 minus 8 je 8 plus 1 je 9, že jo? Takže to je těch 9 16 a na druhou, jo? Tak, už to nebudu, no dobře, tak 9 16 a na druhou. Jestli jste to napsali takhle, anebo takhle, tak je to úplně jedno, jo? Oba dva ty výsledky jsou úplně jako v pohodě. Tak jo. Takže to je 4 jednička, půjdeme na 4 dvojku. Rozložte na součin podle vzorce 9a na druhou minus 16. 9a na druhou minus 16, jo? No tak, to je ten vzoreček a na druhou minus b na druhou, že jo? Čili co to musí být? Odmocnina z tohohle a odmocnina z tohohle, že jo? To znamená 3a minus 4 krát 3a plus 4, jo? Kdybyste si nebyli jistí, že jste to udělali dobře, že jo? No, tak stačí teď si to jako vynásobit zpátky, že jo? 3a krát 3a je 9a na druhou, pak tady budete mít 3a krát plus 4, to je plus 12a, a pak tady hnedka zase máte minus 12a, že jo? A minus 4 krát plus 4 je minus 16, jo? Tak tu věřím, že tohle to jste zvládli všichni. Tak a poslední čtyřka, 4, trojka, c minus 5, teď to asi musím správně opsat, krát 2 minus 3c, minus c minus 2c, no jasně, aby to tam nedali, krát 3c minus c krát 7, jo? Tak, dobře. Popsal jsem to dobře. C minus 5 krát 2 minus 3c minus c minus 2c krát 3c minus c krát 7. Super. Tak, já se napiju a půjdeme na to.
Takže několik pozorování, jo. Za první, hele, tohle to je úplně jako typická věc, která se tam posledních pár let objevuje, že jo. No, že mi dají nějakou závorku, která se něčím násobí, ale ta věc uvnitř závorky se dá normálně sečíst, jo, nebo v tomhle případě odečíst. Takže tady není potřeba jako roznásobovat, tady stačí si to vypočítat, co je uvnitř a pak to vynásobit, jo. Samozřejmě, pokud to roznásobíte, tu závorku, tak to vám to taky vyjde, jo, je to úplně jako v pořádku. A třetí věc, nebo další věc, který si všímám, jo, která by tady mohla nastat jako zádrhel, je, že si musíme uvědomit, že tyhle ty 3C, jo, tady je násobení, že jo, a ty násobí tu závorku a tadyhle ta sedmička násobí to Cčko. Dokážu si představit, že někdo by tady řekl 3C minus C jsou 2C, jo, ne EE. Tohle to je jeden člen a tohle je jiný člen, jo. Tak, dobře, tak jdeme roznásobovat. Tak C krát 2 jsou 2C, C krát minus 3C jsou minus 3C na druhou, pak tady máme minus 10, to je tam minus 5 krát 2, a minus 5 krát minus 3C je plus 15C. Tak, a teď je tady trošičku triky, protože tadyhle máme ještě minus před tou závorkou, že? Tak musíme být trošičku opatrný. Takže, vnitřek té závorky je co? To je minus C, že jo? C minus 2C jsou minus C. Minus C krát minus, jednička, jakoby, to je plus C, jo. Takže tohleto takhle celý, i s tímhle závod, i s tímhletím znamínkem mi dává plus C. Takže plus C krát 3C jsou plus 3C na druhou a pak tady mám minus 7C. Tak. Takže celkově minus 3C a 3C, to jde do háje. 2C a 15C je 17C, minus 7C je 10. Takže 10C minus 10. Pošašil jsem všechno? Snad jo, souhlasí, tak. Jo, aha, a ještě výsledek rozložte na součin vytýkáním. Výborně. To znamená, že vytkneme desítku. Jo? C minus 1. Tak. Dobře. Jste pro? Tak jo. Dobroš. Mám tam chybku? Jo, pohodias. Tak jo, super. Tak báječný. Tak já si tady jenom takhle zapnu náhled, abych viděl, jestli náhodou nevylejzám ze záběru. Tak, dobře, půjdeme na pětku. Tak třeba tenhle ten příklad, konkrétně tenhle, bych řekl, že byl těžší než v dřívějších letech. Jo? Že tam bylo spousta znamínek jako a takových různých jako opičáren okolo. Koukám, že jsem nějak špiní guma, tak to ještě vezmeme toaleťákem. Toaleťák je úplně nejlepší namazání tabule. Tyjo. Akorát to není moc reprezentativní. A to mě nevadí. Tak, jdeme na rovnice. Řešte rovnice. Do záznamového archu uveďte u obou pod úloh celý postup řešení. Zkoušku nezapisujte. Jasně. Tak. Upisu zadání. Minus 2x x plus 4, minus 3x x plus 1, to celé na druhou, se rovná x krát 2 minus 3x. Jo. Minus 2x x plus 1, minus 3x x plus 1. A tady máme x krát 2 minus 3x. Super, tak jo, tak jdeme na to. No, hele, je to obyčejná zdánlivě kvadratická rovnice, že jo, ale bude lineární, jo, protože sice to x na druhou tady bude a tady bude taky x na druhou, ale oni se odečtou, takže nemusíte se bát, že by to bylo nějaký komplikovaný. No a to jdeme prostě poroznásobit, poumocňovat a klasicky to upravíme, ne? Takže minus 2x, minus 8, roznásobuju, jo, pak tady bude, hele, já si to napíšu klidně postupně, ne? X plus 1 to celý na druhou je x na druhou plus 2x plus 1 a předtím je ta minus 3, že jo. Rovná se a tadyhle to vynásobíme. X krát 2 jsou 2x, minus x krát
3x jsou teda 3x na druhou. Tak, takže máme co? Minus 2x, minus 8, minus 3x na druhou, minus 6x a minus 3 se rovná 2x minus 3x na druhou. Tak, tohle jde do háje. A zbývá mi tady co? Minus 2x minus 6x je minus 8x, minus 8 minus 3 je minus 11, se rovná 2x. Tak, přičtu 8x, abych se jich tady zbavil. A dostávám, že minus 11 se rovná 10x. Vydělíme celou rovnici 10 a dostávám, že x se rovná minus 11 desetin. Tak, snad jsem nikde neudělal žádnou numerickou. Souhlasíte se mnou? Minus 11 desetin. Super. Tak jo, bezva. Byl tady nějaký zádrhel? Asi nebyl, ne. Možná tadyhle. Jo, možná tadyhle, že bylo dobrý jako si to rozepsat. To bych tak viděl, že by mohlo třeba někomu, kdyby to dělal z hlavy, trošičku zatopit. A jinak by to přišlo v pohodě. Tak, dobrá. Tak jo. Tak jdeme na 5 dvojků. Tak, 5 dvojka. 6 minus zlomek, dole je 5 a nahoře je 3 minus 2y. Tady je ještě krát 2, se rovná 4y, jo? Upsal jsem to dobře. Upsal. Tak jo. Tak super. No tak jdeme na to. Tak. Co s tím? A tady bych mohl jako, že kdyby tohle třeba byla šestka, tak bych mohl ještě jako krátit, ale tady je pětka, takže to neskrátím. No, no tak nic, no tak to vynásobíme 5, ať si tam netaháme s těma zlomkama, ne? Vynásobíme to 5 a co dostanu? Tak 6x5 je 30 minus, a teďkon ten zlomek fungoval jako závorka, jakoby, že jo? Takže já si tady musím napsat 3 minus 2y krát 2, jo. Tady bacha, že jo? Tady si dokážu představit, že někdo jako zrušil tuhletu pětku tím násobením a že ještě pak vynásobil tuhle dvojku, jo? Tohle celý je jeden člen, ten se násobí pouze jednou, jo? Tak a vpravo 4y krát 5 je 20y. Tak. Takže 30 a teď tady mám 2x3 je 6, ale předtím je minus, že jo? Takže minus 6. A pak tady mám 2x2y jsou, teda 2x minus 2y jsou minus 4y a s mínusem je plus 4y a se rovná 20y. Odečteme 4y od obou stran, vlevo mi zbyde 16y a teda vlevo, vpravo, že jo? A vlevo mám 30 minus 26 je 24. Vydělíme 16 a máme, že y je teda 24 16, což se dá pokrátit na, čím se to dá zkrátit? Se dá zkrátit 8, ne? 24 děleno 8 je 3 poloviny. Tak. Jste pro 3 poloviny? 1,5, taky dobrý. Jo? Dozán, řešte rovnice. Jasně, není tady napsaný, v jakém formátu máme zadat, dát ten výsledek, že jo? Takže úplně klidně to můžete napsat jako 3 poloviny nebo 1,5. Úplně v pohodě. Jo? Dobrý. Tak jo. Tak jo. A tadyhle čtu, já to neskrátil. Hele. Já to neskrátil. No to je otázka, jestli neskrácení je jako chyba. Asi ne nějaká, určitě ne velká. Jako je slušnost zlomky, jak si uvádět v základním tvaru. No. Je pravda, že tady nemáte přímo jako pokyn dát to ve, jako v základním tvaru. Nevím. Bylo by potřeba asi se zeptat někoho, kdo vyložení ty testy hodnotí, jakou na to mají metodiku. Tak. Mně třeba, kdybyste to napsali do písemky, tak bych to jako za to žádný body asi nestrhával. Pokud by to nebyla písemka na zlomky, že jo, samozřejmě. Což na Gimplu už moc neděláme.
Tak jo. Tak jdeme na šestku. Pravouhlý lichoběžník ABCD se základným AB a CD má pravý úhel při vrcholu B. Základna AB má délku 40, CD je 28, úhlo příčka je 41. Máme určit obsah. Mhm. Dobře. Takže takhle kolmo, takhle. Tak. Tohle je 40. Tohle je 41 a tohle je 28, všechno v centimetrech, že jo. A B C D. A máme určit obsah. Tak, dobře. Tak jo, tak jak se určuje obsah, že jo? Obsah lichoběžníka se určí jako aritmetický průměr mezi těma základnama, čili třeba řekněme A plus C děleno dvěma, že jo, krát výška, jo. Takže já bych potřeboval vědět, kolik je ta výška. No a to tadyhle zjistím z pravouhlýho trojúhelníka, že jo, protože tadyhle je pravý úhel, jo. Takže já si klidně můžu v podstatě napsat, že obsah toho lichoběžníka je jedna strana, teda jedna ta základna plus druhá základna, takže klidně rovnou píšu 40 plus 28 lomeno dvěma, jo, aritmetický průměr mezi nima, krát ta výška, že jo, jo. Což teda je, kolik je 40 plus 28 děleno dvěma? No to je jako 20 plus 14, to je 34, že jo. 34 krát výška. No a teď pojďme dopočítat jenom tu výšku. Tu výšku dopočítáme tadyhle z pravouhlýho trojúhelníka, ne? Pythagorova věta. Tak, schválně to napíšu jako hezky pomalu, takže 40 na druhou, jedna odvěsna na druhou plus druhá odvěsna na druhou se rovná přepona na druhou, že jo? 41 na druhou. Takže výška na druhou bude, musím odečíst těch 40 na druhou, že jo? 41 na druhou minus 40 na druhou. Jo? Tak a teďkonc, pokud jste, ukážu jaký dobrý trik, pokud jste líní počítat, kolik je 40 na druhou, byste asi dali, ne? To je 1600, jako to je 4x4 a k tomu dvě nuly. Ale kolik je 41 na druhou, to je jako moc práce, ne? Tak tady uděláme jakový trik, ne? Tohle je jako vlastně vzoreček A na druhou minus B na druhou. Takže já to napíšu jako 41A minus B krát A plus B. Jo? No tak to je kolik? 41 minus 40 je 1 krát a 41 plus 40 je, to je 81, ne? Takže V na druhou je 81. Jo? Tak mám tady málo místa. V na druhou je 81. Takže když to odmocním, ne, jsme v kladných číslech, že jo, výška je větší než nula, takže nemusím řešit něco jako absolutní hodnota, což je věc, kterou se dozvíte jako na střední škole pravděpodobně, tak Včko je 9. Takže tuhletu výšku máme 9 cm. A? No a můžeme to spočítat, ne? Můžeme to dosadit tadyhle, jo? Takže my jsme si předtím předpočítali, že ten obsah toho lichoběžníka bude 34 krát V, 40 plus 28 je 68, děleno dvěma je 34, krát ta výška, kterou jsme si teď dopočítali. Takže 34 krát 9, tak to je nevím kolik, že jo. Tak to je tak 306 asi, že jo. Je to 306. 306. Tak napíšu to, obsah je 306 centimetrů čtverečních. Je to 306. 10 krát by bylo 340 a minus 34 je 306, ne? Jo? Tak. Jste pro? 306. Pythagorejský trojce tady čtu. No hele, nevím, kdo si pamatuje pythagorejskou trojci 49 a 41. Já teda ne. Tak jo. Tak super, tak jo. No, dobře, budu rovnou hnedka takhle dávat jako takový si názor na to, na to, co si o tom příkladu vždycky myslím. Jo. Řekl bych, že v předchozích přijímačkách by tam byly nějaký jako hezčí čísílka, menší, jo, aby to bylo jednodušší na výpočet. Jo. Pokud znáte tenhle ten trik, jo, tak je to samozřejmě jednoduchý, ale kdo ho nezná, tak tady by musel umocňovat 41 na druhou, že jo, a tak to by bylo kolik? Tak to by bylo asi 1681. Ale
chápu, že jako ty velký čísla tady mohly zadělat trošičku, ne? Tak. Všichni, co máte 40 bodů z matiky, jste šprti. Tak jo. Jak jsou šprti, no. Jak aspoň mě matiku. Tak. Ale pokud máte třeba 41 nebo 42, nebo nedej bože 50, tak to je dobrý, jak šprti nejste. Ježišmarja, ještě tady je druhá úloha, sakra. Vypočítejte délku ramene AB. No, sakryš. Tak zpátky. Délku ramene AD. Tak jo. Tak A, B, C, D. A ještě chtějí rameno AD, jo. Takže... Jasně, co my jsme spočítali? Tohle je 9, že jo? To byla ta výška. Tohle je 28, tohle je 40 celý, takže tohle je kolik? Tohle je 28, 40 minus 28 bude 12, jo? Takže tohle je 12. 3, 4, 5, tak tohle bude 15. Takže AD je 15 ještě, takže velikost ramene AD je 15, jo? Možná, jestli se ptáte, co jsem teďkon tady udělal, tak vlastně trojúhelník 9, 12, 15 je trojnásobek takového toho úplně základního trojúhelníku pythagorejského, že jo? 3, 4, 5, to byste si mohli pamatovat, že jo? 4 na druhou je 16, 3 na druhou je 9, 16 a 9 je 25, 5 na druhou je 25, jo? No a tohle je jeho trojnásobek, to je třikrát zvětšený tenhle ten trojúhelníček, že jo? Jo, když ho třikrát zvětším, tak tohle bude 9, tohle bude 12 a tudíž tohle bude 15. Jo? Tak, takže jsem ještě teda dodělal 6 dvojku. No jo, no to je nevýhoda malého tabletu. Tak, dobrá. Tak jo. Dobrá, půjdeme na sedmičku, přátelé. Hele, zatím dobrý, zatím žádnej fail ode mě, tak... To je úplně jako překvapivý a tak to nesmím zakřiknout, tyjo. Tak. Takže jdeme na sedmičku. Žáci z třídy 8B se dělí na dvě skupiny podle toho, zda chodí na němčinu nebo na angličtinu. V obou skupinách je stejný počet žáků. Ve třídě je 14 chlapců a 5 z nich chodí na angličtinu. Na němčinu chodí 4 dívky. Kolik dívek chodí celkem na angličtinu? Kolik má třída 8B celkem žáků? OK. Tak. Tak jo. Takže máme tam kluky, holky a na dvě skupiny. Hele, tak já vás... Tohle by se dalo řešit asi různě. Já to zkusím udělat takovou jako hezkou technikou, jo. Tak já si tady napíšu chlapci a děvčata a takhle si napíšu angličtina a němčina. Jo, a udělám si jakouhle tabulečku. Tohle vůbec není blbá tabulka. Ta se občas používá při práci s množinama, když ty množiny jsou takzvané disjunktní, nemají společné prvky. Jo, co to znamená? No, znamená to, že asi těžko budete současně chodit na angličtinu a němčinu, že jo? Teda respektive podle zadání toho příkladu, že jo? Jo? Nebo asi těžko budete současně chlapec a současně dívka, i když dneska, jo. Tak tohle je jako oldschoolový příklad, jo? Takže tady se ty skupiny, tady se ty množiny nepřekrývají. Nemůžete chodit současně na angličtinu ani na němčinu. Takže je dobrý si to takhle rozdělit. No a taky konc, co víme? V obou skupinách je stejný počet žáků. Dobře, takže součet tohodle a tohodle musí být stejný jako součet tohodle a tohodle. Ve třídě je 14 chlapců, takže celkově musíme mít 14 chlapců a 5 z nich schodí na angličtinu. Čili na angličtinu chodí 5 chlapců a tudíž na němčinu musí chodit 9 chlapců, ne? A na němčinu chodí 4 dívky, takže dívky, které chodí na němčinu, ty jsou 4. Jo? Tak.
No a to znamená, že na němčinu chodí 13 dětí, ne, 9 a 4, a tudíž na angličtinu také musí chodit 13 dětí, a tudíž těch dívek musí být kolik? 5 a 8 je 13, jo? No a jsme hotoví, ne? Takže kolik dívek celkem chodí na angličtinu? Takže píšu 7.1. Kolik dívek chodí na angličtinu? Na angličtinu chodí 8 dívek. 8 dívek. Kolik má třída 8B celkem žáků? No, 13 a 13, takže 26 žáků. Jo? Tak. Dobře. Jste pro. Tak, teď tady píšete body 37, 47, takže mě matete. Já si myslím, že tam je 37 dětí. Ale krásná otázka. Je 30 dobrý? 30 bodů je dobrých? Záleží na tom, kam se hlásíš, no. To hrozně záleží, jakou budeš mít konkurenci. Někde je to úplně jako s přehledem, že tam budeš za hvězdu, a někde to znamená, že budeš dvoustej pod čarou, no. Je to hrozně složitý. Tak. Jdeme na osmičku. Šestý obrazec je ohraničen úsečkou délky 20... Jo, šestý. Šedý. Už stárnu. Už i blbě vidím. Nejenom, že už mi to nepočítá, ale už i blbě vidím. Tak, šedý obrazec je ohraničen úsečkou délky 20 cm a dvěma shodnými půlkružnicemi. V obou podúlohách pro výpočet využijte zaokrouhlenou hodnotu čísla pí z tabulky, bla, bla, bla. Vypočítejte obsah šedého obrazce, vypočítejte obvod šedého obrazce. Dobře, takže já si to tady... Pardon. Tak já si ho takhle překreslím. Takže máme tady nějaký jakože obdélník. Teď jsou tam takhle dvě půlkružnice, nebo spíš čtvrtkružnice, a tohle je 20. A já si tady jakhle schválně, kde si mám čárečku. Tak, dobře. Šedý obrazec je ohraničen úsečkou délky 20 a dvěma shodnými čtvrtkružnicemi. Dobře. A máme vypočítat obsah tohodle a obvod tohodle, jo? Dobře. Tak. No dobře, tak hele, tak jestli tohle je 20, ne? Tak i tohle je 20. A tudíž tohle je 10. A protože je to čtvrtkružnice, tak i tohle je 10. Jo? Tak tohle bude taky 10 a tohle bude taky 10. Samozřejmě centimetrů, jo? Tak. No. A pokud já chci teda obsah tadyhle toho takového jako trojúhelníčku, jo, šedýho, a tohle vyšedím, no tak potřebuji spočítat obsah toho obdélníku, ne, mínus ty dvě čtvrtkružnice, že jo. Takže obsah šedého něčeho, jo, je obsah toho obdélníčku mínus obsah, a teďko tyhle dvě čtvrtkružnice mi dohromady dají půlkružnici, ne, dvě čtvrtkružnice jsou půlkružnice, tak já si tady napíšu, že obsah půlkružnice. Jo? Tak jak se spočítá obsah toho obdélníku? No tak to je jedna strana krát druhá strana. Že jo? Takže to je 20 krát 10. Takže to bude 20 krát 10 mínus, ne? A teď konc obsah kruhu je pi r na druhou, ale my máme polovinu z toho, je to tak? Já píšu pi r na druhou, ale my potřebujeme polovinu. Jo? A kolik je ten poloměr? Prosím vás, tohle je R-ko, jo? Kdybyste to jako... Já vím, že to píšu jak prase. Tak, R-ko je 10, ne? Takže to bude 20 krát 10. O, jsem mohl rovnou napsat, že to je 200, ne? Minus. Tak, já jdem dosazovat, jo? Takže 3,14 krát R-ko je teda 100. Teda R-ko je 10, ale R na druhou je 100. Takhle jsem to myslel, jo? A děleno dvěma, že jo? Jo. Tak. No, tak 3,14 krát 100, to je 314. Děleno dvěma, to je kolik? To je tak 157, ne? Takže by to mělo být tak 200 minus 157.
což je, jestli mě moje počty neklamou, 43, jo. Čili ten obsah té šedé části by mohl být 43 cm čtverečních. Tak. Jste pro? Vždycky u těch příkladů zapomenu, třeba tam to viděli dvěma, ale tentokrát jsem nezapomněl. A 48 ti vyšlo, jo. 48 cm čtverečních. Tak x 10 minus πr na druhou děleno dvěma, ne? 314, půlka ze 300 je 150, půlka ze 14 je 7, takže 157. Ještě jsem to mohl blbě odečíst. Ale myslím si, že ne. 60, mám to dobře. Myslím si, že to mám dobře. Jo? Tak, 43 cm čtverečních. Jo? Tak jo, super. Bezvadný. Jo, a ještě takový po nás obvod toho šedého obrazce, že jo? Takže obvod šedého obrazce je... Co? No, obvod je, když půjdu takhle do kolečka, tak kolik ujdu, že jo? No, tak ujdu čtvrtkružnici, pak čtvrtkružnici, takže obvod bude vlastně obvod půlkružnice plus tady těch 20 cm, ne? Plus 20, jo? To je obvod té šedé části, jo? Tak. Tak jak se spočítá obvod kružnice? No, to jsou 2 πr, že jo? Ale my máme půlku z toho, takže 2 πr lomeno 2, takže to je vlastně jenom πr, ne? Plus 20, jo? Tak. Pi je teda 3,14 krát r je 10, že jo? Plus 20. Tak to je 31,4 plus 20 bude 51,4 cm. Bude obvod té šedé části. Jo? Tak. Máme to na něco zaokrouhlovat? Vypočítejte ho obvod a zaokrouhlete ho na celé centimetry. Dobře. Takže bychom napsali, že to se přibližně rovná 51 cm. Když to máme zaokrouhlit na celé centimetry, čtyřka se zaokrouhluje dolů, že jo? Tak. Tak, tak. Jo? Tak. Super. 51 je druhá úloha. Výborně. Děkuju vám. A bylo to všechno v centimetrech. Takže centimetry a centimetry čtvereční. Hmm? Paráda. Tak jo, jde nám to dobře. Řekl Valášek a přišla geometrie. Dobře, takže next geometrie. Hele, když to držím takhle, tak to tak necvaká. Tak to je dobrý. To si musím zapamatovat. Koukám, že už to mám dost špinavý, co? Je to vidět? Že to je ušmudlaný? Vidíte to? Nebo to ty světla jako utáhnou? Tak. Dobrá, přátelé, jdeme na devítku. Tak, nejdřív se kouknu, jestli tam je víc řešení. První moje strategie, protože já vždycky zapomenu na víc řešení. Sestrojte, Jo, dobrý, tak vypadá, že tady nebude víc řešení. Aspoň tam nepíšou, že by chtěli. Tak, takže máme tady v rovině leží body C a S. Dobře, takže takhle si dáme semhlecem Cčku, semhlecem si dáme Sku. Vrchol C je, teda bod C je vrchol rovnostranného trojúhelníka ABC a bod S je středem strany AB, jo. Jednoduchý, ne? Co máme udělat? Sestrojte vrcholy AB rovnostranného trojúhelníka a trojúhelník narýsujte. Ještě jednou. S je střed. V rovině leží C. Jo, počkat. To není tak lehký. Já samozřejmě blbě čtu, že jo? Jasně. Bod S je střed strany AB a já nemám bod A. Já mám bod C. Mhm. Dobře. Tak jo. Tak to není tak jednoduchý. Takže, dobrá. Hele, já tady udělám takovou jednu techniku, jo, která se vám bude moct třeba hodit ještě v pondělí.
Když si nedokážu představit, jo, tady já si to teď dokážu představit, jak to má vypadat, ale řekněme, že si nedokážu představit, jak to má vypadat, jo, tak je dobrý si nakreslit ten výsledek, že já vím, že výsledkem má být rovno, jaký? Rovnostranný trojúhelník, jo. Tak představte si, že je rovnostranný. No já vím, že moc není, ale tak řekněme, že je rovnostranný, jo. A tohleto je teda ten můj vrchol C, a tadyhle je teda to S, a tady mám AB, že jo. A teď už jako vidím, jak to má dopadnout, že jo. A tím, že je to rovnostranný, ne, tak ta výška, takhle, výška je kolmá vždycky, že jo, na tu stranu. Ale tím, že je to rovnostranný, anebo i kdyby to bylo rovnoramenný, tak to znamená, že ta výška jde do půlky té strany AB, jo. No. Takže já si tady takhle sestrojím tu výšku. Jo. A teď vím, že ta strana AB na ní musí být kolmá, že jo. Tak tady udělám takhle kolmici. A zatím nevím, jak má být dlouhá, že jo. Nevím, jak ta strana AB má být dlouhá. Jo. No a teď to musím jako vyšpekulovat tak, aby to teda byl rovnostranný trojúhelník, že jo. A jaký vlastnosti má rovnostranný trojúhelník? Rovnostranný trojúhelník má tu vlastnost, že všechny ty úhly jsou 60 stupňů, ne? 60, 60, jo. A když teda každý... A protože je to rovnostranný trojúhelník, tak ta výška zároveň půlí, je to vlastně osa úhlu, že jo. Takže tenhle ten úhel bude 30 stupňů, jo. No takže já teďkon vezmu jako úhloměr a udělám si tady 30 stupňů, takhle. Takže teď představte si, že tady jako pracuju s úhloměrem a dělám si tady úhel 30 stupňů, takhle, jo. No a tam, kde mi to protne, tak tady bude bod B, že jo. Tadyhle si udělám stejným způsobem úhel 30 stupňů, anebo můžu přenést tuhle tu vzdálenost, že jo, na druhou stranu, jo, a dostanu bod A, jo. No. Další možnost, jak jste to mohli udělat, by byla ta, že byste si řekli, hele, tady má být 60 stupňů, že jo. Jo? No tak byste si tadyhle někde na random vybrali nějaký bod X, to je úplně jedno, že jo. Tady byste udělali úhel 60 stupňů a teď byste udělali rovnoběžku s tímhle tím úhlem, tak aby procházela tady tím bodem C, jo. Jako byste to jako posunuli tak, aby ta rovnoběžka tadyhle by bylo 60 stupňů. A teď byste to posunuli tak, aby to procházelo tím vrcholem, že jo, a dostali byste bod B, jo. Tak, já to zase takhle smáznu. Tak jo. A určitě jsou ještě nějaký další způsoby, který jste vymysleli a který mě teďko nenapadají. Tak jo. Dobře. A můžeš to udělat i kružítkem, přesně tak. Úhel 30 stupňů se dá udělat i kružítkem, že jo. Je to polovina 60 stupňů, jo? No. A to samý, tenhle ten úhel bych si taky mohl udělat, kružítkem. Pravda. Tak. Tak jo. Tak to je všechno. Tak, jdeme na desítku. Tak, v rovině leží přímka AE, tak počkat, nejdřív se jdu podívat, má to víc řešení? Vypadá, že ne. Tak, haleluja, letos jednodušší, měli jste. I když ty jo, to je hrozně zajímavý, protože já jak připravuju i děcka, který jdou jako na z pátý třídy a ze sedmý třídy, tak ty tam mají mnohem víc rýsovacích úloh, kde je víc řešení než deváťáci. Vůbec nechápu proč, nebo aspoň takový mám dojem jako z toho. Tak. Takže v rovině leží přímka AE a přímka P procházející bodem E, jasně. Bod A je vrchol obdélníku ABCD, bod B leží na přímce AE a vrchol C na přímce P a úhlopříčka má stejnou délku jako úsečka AE. Dobře, OK, tak to je asi poměrně jasný. Takže tadyhle máme nějak tu přímku jednu, tadyhle jakhle budeme mít tu. Teď to nesmí nějaké si, aby se to sem vešlo. Tak řekněme takhle. Tak, takže tohle je bod E. Tohle je přímka P. A tadyhle někde budu mít teda bod A. Jo? Tak. Takže bod A je vrchol obdélníku, bod B leží na přímce AE, takže tady někde bude Bčko, že jo? A pak
Cčko na přímce P, tady někde bude Cčko, a musím to celý udělat tak, aby úhlopříčka BD měla stejnou délku jako úsečka AE. Dobře, tak jenom teď takový jako kviknout tadyhle bokem, že jo, tak když mám obdélník, je to obdélník, že jo. Jo. Tak obdélník má obě dvě úhlopříčky stejný, že jo. Takže jestli tato úhlopříčka A, B, C, D, jestli úhlopříčka BD má mít stejnou vzdálenost jako AE, jako je tohle, tak i úhlopříčka AC musí mít stejnou vzdálenost, že jo. Takže co já udělám? Já udělám to, že vezmu do kružítka vzdálenost AE, ne, a udělám kružnici, jo. Já jsem bod A posunu, abych se sem vůbec vešel. Takže já si udělám kružničku se středem v bodě A a poloměrem AE, tak řekněme takhle, a tudíž toto bude, na této kružnici leží body, které jsou stejně vzdáleny od toho středu A, a ta vzdálenost je to AE, že jo. No, takže tadyhle musí být to Cčko, že jo. A teď spustím kolmici. Vypadá to kolmě? Nevypadá to kolmě, tyjo. Ode mě to vypadá kolmě. To je největší zrada. Jako rovného kreslení. Tak řekněme aklenc, jo. Takže tadyhle mi vyjde Bčko. Prosím vás, toto je pravý úhel, jo. Minus. A teď už máme vyhráno, ne? Tak třeba nevím, tadyhle udělám takhle rovnoběžku a tadyhle udělám rovnoběžku, jo? Nebo kolmici, jo? Tak a tady bude bod D. Tak jo. A celý bod, co šlo, je uvědomit si, že vlastně BD je to samý jako AC, že jo? Protože je to obdélník, jo? Tak takhle bych řekl. Dobrý. Jste pro? Doufám, že v pondělí bude stejná, ne-li lehčí obtížnost. Ale člověče, nevím, no, jak to bude v pondělí. Jako někdy to bývá tak, že to pondělí je, nebo ten druhý den, že je lehčí, a někdy bývaly i druhý termíny výrazně těžší. Tyjo. To záleží rok od roku. A asi taky záleží na tom, co vám sedne. Tak jo. Tak, v rovině leží přímky P, Q a R. Jejich průsečíky tvoří vrchol trojúhelníku ABC, blablabla, jsou dány úhly. Jaká je velikost rozdílu úhlu gamma minus alfa? Dobře, tak, jdu překreslovat. Takže, takhle. A řekněme, nějak takhle, mu je to úplně jedno, jak to nakreslím. Takže tohle je beta, tohle je A, B, C, tak tadyhle mám alfa, tadyhle mám gamma, tadyhle mám delta. Tak, beta je 23, takže tohle je 23 stupňů a delta je 107. A já chci co? Já chci gamma minus alfa. Gamma minus alfa. Tak jo. Dobrý, tak jo. No takže, abych mohl spočítat, kolik je gamma minus alfa, tak by se mi asi hodilo, abych viděl, kolik je gamma a kolik je alfa, ne? Tak alfa je asi jasný, ne? Alfa, tadyhle máme přímej úhel, ne? Tenhle ten. Takže alfa je doplněk 107 do 180, že jo? Tak kolik je 180 minus 7? Tak to je tak 73. Jo, jestli se nepletu. Myslím, že nepletu. Dobrý. No a když mám alfu a mám tadyhle betu, tak to mi dává dohromady kolik? To je 96, že jo? A to znamená, že gamma bude doplněk 96 do 180, protože tady mám trojúhelník, kterým je 180 stupňů součevnicích úhlů. Takže teď je 180 minus 96 a to je jako 90 minus 6, takže to je 84 stupňů.
A my chceme gamma minus alfa, takže to je 84 stupňů minus 73 stupňů. Takže já bych řekl, že to je 11 stupňů. Tak. Dobruž. Jste pro. 11, vidím. Jej, 11, super. Hele, to je krásný, když takhle vidím, že vám to vyšlo. A ono to tady je toho, ono to je tady jako dokonce na výběr, 11 stupňů. Tak. Obrož. Tak jo, souhlas, nice. A... Co tady máme? Jdeme na 12. Obrazec je možné rozstříhat na 7 shodných. Tak, čeká, si to nejdřív smažu. A půjdeme dál. Tak, obrazec je možné rozstříhat na 7 shodných rovnoramených trojúhelníků. Obvod jednoho takového trojúhelníku je 30 cm. Jaký je obvod obrazce? OK, to je ale hezká úloha. Tyjo, tak to je jako super, to se mi hrozně líbí. Tak, víte, proč se mi to líbí? Protože nevím okamžitě, jak to řešit. Budu se nad tím muset zamyslet. Tak to je super. Takže takhle je jeden. Takhle je druhý. A takhle je tadyhle, takhle. Tak, takže ještě jednou. 7 shodných rovnoramených trojúhelníků. Obvod jednoho trojúhelníku je 30. Mhm. Jaký je obvod obrazce? To je krásný. Tak dobře. Takže obvod jednoho trojúhelníku je 30 cm. Tak, dobře. Takže první, co mě napadlo, jo, je, jestli se náhodou ten obvod toho obrazce neskládá ze stejného počtu jakoby těch dlouhých stran a těch krátkých stran, respektive, že jo, takhle. Ne ze stejného počtu, ale jako... Že když jeden ten, jak to říct, prostě když mám takhle tohle a tohle má obvod 30, tak to se skládá z jedné krátké a dvou dlouhých. Jo? Takže jedna krátká a dvě dlouhý jsou 30. Jo? A kdyby ten obvod toho celého obrazce byl násobek jedné krátké a dvou dlouhých, tak bychom řekli třeba nevím, řekněme dvojnásobek nebo trojnásobek, tak bychom ten novinásobili dvěma nebo třema, ne? Tak se pojďme podívat. Takže mám tady jednu krátkou, pak mám dlouhou, dlouhou, krátkou, dlouhou, krátkou, dlouhou, jo. Takže mám tři krátký a čtyři dlouhý. Obkreslil jsem to dobře, že jo? Jedna, dva, tři, čtyři. Jo. Takže mám třikrát, takže obvod toho šišoidu jsou tři krátký plus čtyři dlouhý. Jsou rovnoramený. Jednoho takového trojúhelníku je 30. Dobře, tak pojďme ještě zkus. Když, to mi nepomůže, když tohle vydělím dvěma, abych dostal půlku, jakoby, že jo? Jsem slepý, nebo jsem tam? Mně by se jako hrozně hodilo, kdyby to byly třeba tři krátký a šest dlouhých. Obrazec je možné rozstříhat na 7 shodných rovnoramných trojúhelníků. Obvod jednoho takového trojúhelníku je 30 cm. Tak, evidentně mi tady chybí, ještě jsem asi něčeho nevyužil. To, že je rovnoramenej, můžu toho nějak využít, že je rovnoramenej.
rovnoramenej, že to můžu takhle rozdělit na půl, ne? Jako... A... Takže tohle dohromady bude 15. Kdybych to takhle rozdělil na půl, tak mám 1,5 krátký a 2 dlouhý. No. Počkat. Jo, 1,5 krátký a 2 dlouhý. To mi nepomůže, ne? Tak schválně se zatím nedívám na nápovědu, jo, v chatu. Protože... Něco mi uniká, že jo? Něco mi uniká. Jaký je obvod obrazce? OK, dobře. Tejo, to mi neříkejte, že to bude... Že to bude takhle trikový. Tak. Takže máme tam na výběr, že jo. Takže ten obvod jsou 3 krátké a 4 dlouhé, jo. Což je víc než dvojnásobek. Čili my bychom mohli říct, že to je teda obvod, je, že jsou to 2 krátké a 4 dlouhé. A ještě jedna krátká. Takže jsou to vlastně dva ty trojúhelníky. Plus jedna krátká, jako dva obvody toho trojúhelníku. Plus jedna krátká. Takže to bude, dva trojúhelníky jsou 60, že jo? Plus ta krátká. A teďko krátká, jak dlouhá může být krátká? Tak ta krátká, že jo? Když obvod je 30, tak kdyby byly všechny stejně dlouhý, tak mají každá 10. Jo? Takže ta krátká musí být aspoň o trošku víc než 10. Jo. Kdyby to bylo přesně 10, tak je to 70. Že jo? Takže to bude víc než 70. Musí to být víc než 70. Víc než 70. Čili jsou dvě možnosti, buď to 72, anebo 90 cm. Tejo. Dobře. Sorry, že na mě musíte takhle čumět, jak se tady s tím trápím. A přitom je to asi úplně jasný. A já mám nějaký lak, tyjo, v mozku. A jdu na to úplně blbě. Že to buď to 72 nebo 90. Tak já se podívám na nápovědu v chatu, jo. Ať vás tady jako neto. Jo, takhle. Ano, správně. Nemůže to být více jak 70. Máte pravdu. Jasně. Musí to být 60. Ta krátká musí být maximálně 10, takže tohle je blbě. 60, takže to je 60 plus maximálně 10, že jo? Maximálně 10. Takže máme maximálně 72. Teda maximálně 70, čili jsou na výběr 66, 60 a... Jo, tak to byla špatná úvaha tady, nebo úvaha byla dobrá, ale špatný závěr. Takže máme možnosti 55, 60 a 66, jo. Dobře, takže tu jsem zahlít jednu nápovědu. Poměr, jo. D je 2K. Dlouhá jsou 2 krátký. Dlouhá jsou 2
krát... A jo, tyjo, tadyhle. Jasně, hezky. Jasně, ano. Tyjo, tak no, vidíte, tak to jsem si... No jo, to jsem ale blbej. Tadyhle vidím, že dlouhá jsou dvě krátký. No super. Takže dlouhá jsou dvě krátký. Takže dlouhá jsou dvě krátký. Tyjo, dobrý. No. Hm? Jsem věděl, že tam něco mi chybí. Tyjo, to je... Chápu, že pro někoho to může být jednoduchý, ale teda tohle pro mě bylo jako super těžký. Takže co teda? Co z toho uděláme za závěr, když dlouhá jsou dvě krátký? To znamená, že obvod... Takže když dlouhá jsou dvě krátký, tak dvě dlouhý jsou čtyři krátký, že jo? Takže krátká plus čtyři krátký jsou 30, takže pět krátkých je 30, takže krátká je 6. A my tady máme teda celkový obvod, jsou 3 krátký plus 4 dlouhý, čili plus 8 dlouhých. Sorry, 8 krátkých. Aha, super. Takže máme 11 krátkých. Tudíž ten obvod bude 66 cm. Ty kráso, dobře. No, tak jo, tak tohle bylo dobrý. No, já jsem přesně si říkal, že něco mi tam uniká a tohle je ono. Dobrý, díky za radu. Super. Tak tohle bych nevyřešil asi, kdybych u těch přijímaček byl, protože bych řekl, tyjo, to je na mě, už s tím trácím moc času a možná bych se k tomu vrátil potom, ale... Tak jo. Tyjo, napište mi v chatu jedničky a nuly, jedničku, kdo jste tenhle příklad vyřešil jako bez problémů a nulu, komu to dalo zabrat, anebo kdo jste to nevyřešili. To by mě zajímalo, protože tohle mě teda přišlo jako... A to je jako z mýho pohledu, že jo, prostě, protože mi to nenapadlo, ale přišlo mi to jako těžký. Jo. Čili tak půl na půl. Minus jedna. Dobrý. Jo, a vypadá tam, je tam hodně jedniček, tak to mám radost, to jste šikovný, to je super. No, tak na tomhle příkladu já bych vyhořel úplně jednoznačně. Nákres nebyl nejlepší zadání. No hlavně v tom, jak jsem si to já překreslil. Ne, to samozřejmě to je blbost, že jo? Protože tohle je vlastně zajímavý. Tady, myslím si, že tady se dá něco, jako se, tady se dá poučit. Já jsem si tam napsal ty rovnice, že jo? Já jsem si napsal, že obvod toho trojúhelníčku, že je krátká plus dvě dlouhý. A pak jsem si napsal, že obvod, ten celkovej, že je, myslím, že tři krátký a čtyři dlouhý, že jo? Jo? A teď já mám vlastně tadyhle jako jednu rovnici a vím, že tohle je 30, že jo? Jo? Takže to, co mě mělo napadnout, je hledat vztah mezi krátkou a dlouhou, jo? Bych si řekl, hele, potřebuji ještě jednu rovnici, že jo? Ze který bych mohl zjistit vlastně, kolik je ta krátká a kolik je dlouhá. Takže to byl fail můj, že jsem si řekl, hele, že jsem to vlastně nehledal. Kdybych hledal vztah mezi krátkou a dlouhou, tak by mě to pravděpodobně časem docvaklo. Když, tyjo. Protože já jsem, vím, že celou dobu mi jela v hlavě vlastně jako myšlenka. No, to může být v podstatě jakkoliv. A nevšiml jsem si v tom nákresu, že to tam bylo jako ukázaný. No. Tyjo, nepříjemná úloha. Tak, dobře, jdeme na třináctku. Tak, máme shodné čtverce A a B. Čtverec A je rozdělen na dva shodné obdélníky a čtverec B na pět shodných obdélníků. Obvod jednoho ze dvou obdélníků ve čtverci A je o 6 cm větší než obvod jednoho z pěti obdélníků ve čtverci B. Jaký je obvod jednoho ze čtverců A nebo B? What? Si můžu vybrat. Jo, čtverců.
Chápu. Musím to najít na ty obdélníky. Tak, dobře. Čtí zadání, Valášku. Takže tohle je Ačko. A tohle je Bčko. A co tady máme? 1, 2, 3, 4, 5 jich tam. 5 schodních obdélníků. Tak, dobře. Tak, a obvod jednoho z obdélníků ve čtverci A je o 6 cm větší než obvod... A my chceme určit obvod čtverce, jo? Dobře, tak jo, tak si to pojďme nějak opísmenkovat, ne? Takže, tak řekněme, že toto bude x, ne? Tak pak toto bude x lomeno dvěma. Ty čtverce jsou shodný, takže tohle bude x a tohle bude, tenhle kousek bude x lomeno pěti, ne? Protože to je rozdělí na pět. A teďko oni říkají, že obvod toho obdélníku v Ačku je o 6 cm větší. Jo? Tak jaký je obvod tohohle jednoho obdélníčku? To je x plus x plus x půl plus x půl, ne? Takže to je x půl plus x půl je x a jedno x je celkem 3x, je o 6 cm větší, ne? Takže tady jak pak bude plus 6, víc než x plus x plus x lomeno 5, jo? Takže 2x plus 2 pětiny x, nebo 2x lomeno 5. No. Tak. Takže tady mám co? Tady mám 3x a tady jsou 2 a 2 pětiny x. Tak když já odečtu 2 a 2 pětiny x, co mám tady vlevo, když to odečtu od obou stran, tak tady mi zbydou 3 pětiny x, ne? A to se rovná 6. Vynásobím 5, nebo vydělím 3, to jsou 2 vynásobím, takže x je 10. Jo? Schválně, zkouška. Jo? Jestli nám to sedí. Když tohle bude 10, tak tohle je 5. Tady mám 10, 10. A tady bude 10. 10 děleno 5 je 2. 10 a 2. Takže. Ne, tady nebude 10, tady bude 5. Nevím, co tam píšu. 10 a 10 je 20, 30. Tenhle by měl 30 obvod. A tenhle by měl 24. Je to o 6 víc? Je. A co po nás chtějí? Určit obvod jednoho ze čtverců. Čili x je 10. Takže obvod toho čtverce je 40 cm. Tak. No. A je to. Dobře. Tak jo. Tak přátelé, jdeme dál. Jdeme na 14. Už se blížíme ke konci, tyjo. Na chvilku bude konec. Já vím, že dneska jsem pomalej, jo. Jsem extrémně pomalej. A pomalej jsem proto, že v minulých ročnících jsem tam vždycky sekal. Tyjo, se svá, jestli se chcete podívat, jak jsem úplnej dement, tak se podívejte, myslím, že loni první termín, tyjo. Já jsem udělal v každém druhém příkladu chybu. Kdybych se hlásil na střední školu, tak by mě nevzali, tyjo, protože takovýhle péro tady nechcem. Všechno jsem tam podělal. Tak. 14. Dobře, jdeme na 14. Vynásobíme-li neznámé číslo dvěma a odečteme-li od výsledku 135, získáme polovinu hodnoty neznámé číslo. Jaká je hodnota neznámého čísla? No tak to jdeme napsat, ne? To je těžko, to bude nějaká rovnice. Tak, máme nějaké neznámé číslo, vynásobíme ho dvěma. Odečteme-li od výsledku 135, získáme polovinu hodnoty neznámého čísla. Tak. Takže řeším tuhle rovnici, ne? Takže, co? Budeme to násobit dvěma? A jak to vynásobíme dvěma, ne? Takže máme 2x 2x jsou 4x minus 270 se rovná x. Odečtu x a přičtu 270, jo? Takže dostanu co? Odečítám x,
tady zmizí, tady bude 3x a přičtu 270, tady zmizí a tady bude 270. Vydělíme třema, x je 90. Máme něco takového na výběr? Máme, haleluja. Tak to je dobrý, jakýhle úlohy mi jdou. Tak jo. 15. Půdorys domu má tvar obdélníku. Půdorys domu má tvar obdélníku. Šířka domu je 10 a v plánu je tato šířka vyznačena úsečkou o délce 10 cm. Jo, 10 metrů, 10 cm. Délka domu je v plánu zakreslena jako úsečka o délce 2 decimetry. Rozhodněte o každém z následujících tvrzení, zda je pravdivé či nikoliv. Tak, jak já si to jdu napsat, jo, teda nakreslit. Takže takhle a takhle. Tady mám teda... Takže 10 cm. Tak šířka je 10 cm a to odpovídá ve skutečnosti 10 metrům, jo. A délka domu je v plánu zakreslená jako úsečka o délce 2 decimetry. Já si hnedka napíšu, že to je 20 cm, jo. Tudíž by to mělo odpovídat 20 metrům, že jo. Tak. A pravděpodobně se budou ptát na měřítko, tak si jdeme udělat měřítko. 10 cm ku 10 metrům, 10 cm ku 10 metrům, to je 10 cm ku kolika? 1 metr má 100 cm, takže 10 metrů bude mít 1000 cm. Musím to udělat na stejný to, že jo? Takže to je 1 ku 100, jo? Jednu nulu škrtneme, že jo? Tak, jdeme odpovídat. Měřítko plánu je 1 ku 1000. Ne, je to 1 ku 100. 15, 1, ne. 15, 2. Skutečná délka domu je 20 metrů. Ano. Obsah obdélníku na plánu a obsah půdorysu domu jsou v poměru 1 ku 100. Ne, bude to 1 ku 10 tisícům. Protože obsah scaluje jakoby v druhý mocně. Jo? Tak pojďme si to schválně jako ověřit. Jo? Jaký je obsah tohohle z toho? To je 20 x 10, to je 200 cm, 200 cm čtvereční, že jo? To je obsah plánku, jo? A obsah ve skutečnosti je 20 metrů x 10 metrů. Takže to je 200 metrů čtverečních. Ale 1 metr čtvereční obsahuje 100x100, 100, čili 10 000 cm čtverečních, že jo? Takže to je 200 a 10x10 000, raz, dva, tři, čtyři nuly cm čtverečních, jo? Tak to není poměr 1 ku 100, že jo? 200 ku 2, kolika? Ku 2 milionům, že jo? 200 ku 2 milionům, když to tady někam napíšu, nevím, třeba tady 200 ku... Dvěma. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. To není jedna ku tisíci, ale jedna ku deseti tisíců. Dvojky taky zkrátíme. Jedna ku deset. Raz, dva, tři tisícům. Tady máme jako tři, ty tři nuly. Jo? Tak. Dobře. Takže 15. Trojka. Ne. Jo? Nenechte se zmást, že jo? Nenechte se zmást tím, že vlastně to měřítko plánuje 1 ku 100, jo? Protože vy když, co to znamená, že jo? Že vlastně rozměry toho baráku jsou ve skutečnosti 100x větší, když je to měřítko 1 ku 100, že jo? Než, ve skutečnosti jsou 100x větší ty rozměry, než ten plánek, jo? Jenomže když já zvětším obsah, teda sorry, když zvětším rozměry 100x, tak se mi obsah zvětší 100 na druhou krát, 10 000x, jo? Tak, dobře. Tak, jdeme na 16. No, teď jsem smutný, že jo, že tam není moje oblíbená 16, taková ta logická. Hele, tohle je hrozně zajímavý. To by mě hrozně zajímalo, proč
proč tam nedali tu 16, takovou tu klasickou, jo? Mám nějaký teorie, jo. Asi budu muset zavolat do Cermatu a zeptat se. Buď to byla dlouhodobě úloha, kterou stejně nikdo nevyřešil, což mám pocit, že úplně tak nebylo, anebo... Já nevím, mně to přišlo, že ty 16 bývaly jako skvělý v tom, že fakt jako testovali matematický myšlení a logický myšlení. Ale vím, že to byl jako pain pro hrozně moc lidí, no, takže asi se toho zbavili. Těžko říct proč, teda jaký je ten pravý důvod. Tak, jdeme na 16. Tak, 16 jednička. Pan Novák si vypůjčil 20 000 korun na jeden rok, po roce vrátí věřiteli vypůjčenou částku a navůc mu zaplatí úrok ve výši 13,5 z vypůjčené částky. Kolik celkem korun věřiteli vrátí? Tak bude 20 000, ne? A kolik je 13,5% z toho? Kdyby to bylo 10 000, tak 13,5% z 10 000 je kolik? 1350 korun, ne? Tak z 20 tisíc mu vrátí 2700 korun, to je dvojnásobek, takže mu vrátí celkově 22 700 korun. Tak, máme tu něco takového na výběr, máme Ačko, 16.1A, 16.1Ačko, tak. Dobře. Paní Dlouhá na začátku roku vložila do banky 1 000 000 korun s roční úrokovou sazbou 2,5%. Výnosy z úroků jsou zdaněny srážkou daní. Kolik korun získá paní Dlouhá navíc ke svému vkladu za jeden rok? Bude-li odečtena daň z úroku 15%? Tak, dobře. Co to znamená? Jo? To znamená, že když vaše peníze vydělají na tom úroku třeba 1000 korun nebo 100 korun, tak oni vám 15 korun seberou z těch 100 korun. Z každých 100 korun, který vyděláte navíc nad to, co jste tam vložili, že jo, tak to vám zdanějí. Jo, říká se tomu daň z kapitálového výnosu a je to celkem jako standardní záležitost. Stejným způsobem jsou daněny třeba zisky z cenných papírů, z akcí třeba, řekněme, pokud je nedržíte díl než, a teď nevím, jestli 2 roky, nebo 3 roky, nebo něco takového. Jo? Tak. Takže paní Dlouhá vložila 1 000 000, takže vklad je 1 000 000, vklad je 1 000 000 korun a úrok je 2,5%, jo? 2,5% per annum, to má jako ročně. Tak kolik jsou 2,5% z 1 000 000? No tak ze 100 tisíc je to 2,5 tisíce. Takže celkově by to mělo být 25 tisíc, ne? Takže z toho dostane 25 tisíc na úroku, jo? Tak. No, ze 100 tisíc by to byly, že jo, ze 100 je to 2,5, ze 100 tisíc je to 2,5 tisíce a milion je 10x víc, takže 2,5 tisíce krát 10 je 25 tisíc, jo? Nebo samozřejmě můžete jít prostě přes 1%, jak chcete, jako jo? Tak. Takže ten úrok je 25 tisíc a toho úroku, který ta paní Dlouhá jako vydělala, jí seberou 15%, jo? Čili já chci minus 15%. Tak buď to udělám tak, že si spočítám, kolik je 15% z 25 tisíc a to odečtu. Počkat, co chtěli? Kolik korun získá paní Dlouhá? Jo? A nebo můžu rovnou spočítat, kolik je 85% z 25 tisíc? Jo? Tak mně se bude líp násobit to těma 15, jako. Jo. Takže 25 tisíc je celý úrok, takže 10% jsou 2500, 5% je půlka z toho, to je 1250, čili ta daň je 15%, takže to bude 3750 korun, bude daň. Jo? Takže kolik paní Dlouhá získá? 25 tisíc minus 3750, což je, nevím, tak 21 250 korun, to bude, dělal jsem to dobře, tyjo, teďko nevím, tady 250, jo, máme tam něco takového na výběr, 21 250, Cčko máme, tak, takže 16 2, Cčko, jste pro, křičte na mě, kdyby ne.
Tak jo, super. 16-1 Dčko. To bych řekl, že ne, teda. Tak, jdeme na 16-3. 16-3. Kolo v obchodě stálo 20 tisíc. Nejdříve bylo zlevněno o 10% z původní ceny a po měsíci bylo zdraženo o 10% z nové ceny. Jaká byla výsledná cena kola po zlevnění i zdražení? 19 800 korun. Je správná odpověď. Tak, jak jsme to spočítali. Takže 20 tisíc minus 10% sleva je 18 tisíc, ne? Protože 10% ze 20 tisíc je 2 tisíce. A teďkon tohleto zdražejí o 10%. 10% je 1800, takže plus 1800, 18 tisíc, plus 1800, 19 800 káče. Tak, no. A jsme hotoví. Takže 16-3E. Tak. Dobře. No. A jsme hotoví. Ani to nebolelo. Tak. 16 podle mě byla jednoduchá. Velmi. Oproti jiným. Tak jo. Tak přátelé, doufám, že se vám to povedlo a že jste se dostali tam, kam potřebujete. Pokud se vám to nepovedlo, tak v pondělí máte ještě jeden pokus. Pokud se na tenhle stream díváte i jindy, tak nebo teprve vás to chystá, vězte, že mám online kurzy k přípravám na přijímačky, i na maturity, i na SCIO testy, na všechno možný. Odkaz z popisku pod videem. Díky vám moc za to, že jste tady se mnou byli. A moc vám přeju, abyste to dali, abyste se dostali tam, kam chcete. A mějte se krásně a uvidíme se kdy. V pondělí, ne? Jo, prosím vás, napište mi jednu věc. Já jsem to nastavil na 15:00. Dejte mi teďko do chatu, prosím. Já jsem nastavil ten start toho streamu na 15:00. Vím, že v pondělí to nebudu asi na 15:00 stíhat určitě, protože, no i když já vlastně nevím, co se tam děje v pondělí. Možná budu. Můj odhad byl takovej, že tak zhruba do 12 jste psali ty přijímačky, aby se všichni mohli dostat domů a ještě jste si trošku odpočinili a pak můžete koukat na stream. Chtěli byste to radši dřív nebo radši pozdějiš? Jenom mi tak dejte, jestli ta 15. je jako dobrá nebo není. Co? Dřív, 15 je OK, v pohodě, dřív akorát, vyhovuje, klidně nechat, jo, čím dřív, tím líp. Jasně, 15, takhle dobrý. Takže je to tak asi na půl, jo. Mně se líbí 17:00, dobrý, OK. Hele, třeba v úterý vím, že nebudu 15 stíhat, protože do 14:20 učím. Takže v úterý to bude pozdějiš, jo. A ve středu to zase může být jakkoliv. No, klidně 15, jo, dřív, později, dobrý, tak jo. Tak ten, kdo to chce později, tak se později podívá na záznam. A kdo to chce dřív, no, tak já to pravděpodobně dřív stejně asi nestihnu. Teď když máme přijímačky, no, tak možná, že neučím. Hele, nevím, zjistím teprve, co dělám v pondělí. Myslím, že jdeme někam s dětskama, nějakou exkurzi. Tak jo, díky moc, mějte se krásně, uvidíme se v pondělí. Čau.